pamatuju si, že jsme vstoupili na dvůr toho rodinného domu, tam možná byl nějaký automobil, pobíhal tam pes a byla tam autodílna. Poté po pravé části si pamatuju, že vpravo po skutkách se vstupovalo do bytu. Na podlaze bylo patrné, že jsou tam ty šmouhy, takže tam jsme zajišťovali nějaké biologické stopy a při bližším ohledání bylo patrné, že tam docházelo ke smíkání těla nebo vláčení těl nebo nějakých předmětů hadru po zemi. Táta byl vlastně, já ho měl v pokoji. Já jsem tátu přestěhoval do ložnice a mamku jsem přestěhoval k sobě do pokoje. Jsem vlastně vytřel podlahu a odjel jsem pryč. Poté jsme šli do obývacího pokoje a do ložnice. V obývacím pokoji bylo větší množství nábojů na parapetu a v té ložnici pod postelí bylo nalezeno tělo mrtvého muže, otce pana Širůčka. To tělo bylo zabaleno do tygrované deky a převázáno provazem. Byly tam dvě postele, které měly odklápěcí úložný prostor, tak tam bylo tělo matky Širůčka. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.